ptáte se, jak jsme se dostali na toto romantické místo a máme tuto sladkou romantickou chvilku. Tentokrát jsme vyrazili na Kutnohorsko Kolínsko a vzali jsme si přestrojení, aby nás nikdo nepoznal a my jsme zapadli mezi místním obyvatelstvem. Aby jsme tady prozkoumávali odporné smrtící sluníčko a krásné památky a ochutnávali vína a... A zabavili dítě. Jo. Který naštěstí teď spí. Ale nyní už musíme jít osedlat své koně a vyrazit vstříc. Jistě, Hanzi. Pojďme. To je divné. Buď jsem tam nechal nožičky, nebo jsem povyrost. Že já jsem už veliký medvěd. Hurá, můžu na filmy mládeži nepřístupné. No a začínáme v Kolíně a to město je už ze začátku dost pěkný. Počasí je super, takže je příjemný začátek. První zastávku máme v kafe v Troubě. Jenom tak nějak na probrání dáme kafe, Dáša samozřejmě nějaký dortíček a můžeme jít dál. A určitě musí být hrozně smutná, že Mimino spí a nemůže se s ním dělit. Bartolomějský návrší vlastně není jedno místo. Je tam chrám svatého Bartoloměje, kostnice, zvonice, stará škola, zahrady a muzeum. Začínáme v muzeu, kde nás hnedka čeká těžký úkol odtrhnout Matyho od toho draka. Dole uvidíte, jak Kolín vypadal dřív a jak se dřív žilo. A musím říct, že celý muzeum je hezky udělaný. Pro mě nejzajímavější byla stará škola, kde máte spoustu hračiček a hejblátek a je tam odvyprávěná historie města, tak abyste si u toho vlastně mohli trochu hrát. Nahoře najdete místnost s projekcí, která vám odvypráví takový strašidelný příběh. A musím říct, že to bylo udělaný líp, než bych čekal. A nebo můžete být na chvíli mým? V chrámu zrovna probíhaly nějaký práce, takže tam bylo asi víc polohnajích chlápků než obvykle. A stíháme rychle nakouknout do kostnice jenom tak, aby jsme si udělali takovou sladší atmosféru. Naše dítě buď úplně miluje vodu, nebo úplně nesnáší vodu a my vůbec nevíme, jak to vybalancovat. A on očividně taky ne. Takže nám chvíli trvá ho přesvědčit. Ale pak dobrý. Vodní svět je velký, jak vevnitř, tak venku. Málo oblečeným lidem se tady nedá vyhnout, takže ze slušnosti moc netočím. A přijíždíme na naše ubytování, což je u babky Bylinářky v Kutné Hoře. Kde je to pěkný, prostorný, jenom to trošku ztrácí ten babičkovský feeling, protože vidíte, že spousta věcí jsou prostě koupený dekorace. A čeká nás něco fakt pro Matyho. Malej, roztomilej vláček, který má příjemný nádraží, krátkou, hezkou trasu a je roztomilý, jak se o něj starají děti. Jestli máte sebou děti, já tak nějak předpokládám, že máte, protože by bylo trochu zvláštní tam jet jako sám dospělák, tak na cílový stanici najdete poměrně velký hřiště. No a pak se jede zpátky. Jestli chcete navštívit zámek Kačina, uvolněte si hodně času. Je to tam obrovský a je tam hodně co vidět a co dělat. Stavíme se v místní pěkný kavárně, kde si dokonce můžete koupit piknikovej koš a vyvalit se na dece, což je příjemný. A romantika je moje druhý jméno. No a tak jsme se dostali sem. Tohle je zámek Kačina, který je obrovský, jak nějaká strašně velká věc, když si představíte. A máme tady hodně co procházet a budeme si asi zřejmě zkoušet i kostýmy a budeme mít dřevěné vozítko na malého chlapce. To by mohla být velká sranda. Pro nás. Dostali jsme i možnost si půjčit nějaký dobový šaty a kostýmy, čehož možná trošičku litovali. Tak co, byl bych pěkná princeznička? Holky, já naprosto chápu, proč to nosíte. V tomhle vedru to tak krásně větrá. Ale pokud vám přijde, že jsme nestandardně oblečení, tak
Věřte, takhle se lidé kdysi oblékali. Šuš, Clariso. Kde máš? Šuš? Šuš. A pak jsme šli navštívit tuhle skromnou, decentní, malou knihovničku. Jako docela to budí dojem. Aby toho nebylo málo, tak je tady ještě divadlo. Takže si střihneme takovou romantickou scénku. Lukino, Lukino, proč jsi jen Lukino? Své jméno zapři a já přestanu být Malinová. A ukážeš mi aspoň prsa? Pro pana panenku si půjčíme ještě tohle roztomilý vozítko a sjedeme se podívat do zámeckého skleníku. Takže jo, je tam toho dost. No a teď Kolobistro, což je takový hrozně příjemný místo, který si vlastně na nic moc nehraje, mají tam dobrý pivo a naprosto geniálně nakládaný hermelín. No, bude to dost dřiná, ale jdeme se podívat do vinných sklepů v Kutný hoře. A cítíme se tady hrozně dobře, ne jako takový ty barbaři, který o víně nevědí nic, což my jsme. Lukáš Rudolfský nám tady odpovídá na všechny ty naše někdy i blbý dotazy. A je to milej, vtipnej týpek a docela pankáč. Takže kecáme, kecáme, ochutnáváme a ochutnáváme. Je to dřina. Tak si jdeme trochu projít tu Kutnou horu, ve které už jsme samozřejmě byli, a já si myslím, že je to jedno z nejhezčích českých měst. Je prostě příjemný se tady i jenom tak toulat. Některé místa už jsme tady dřív navštívili a můžete vidět v předchozích videích. Ale do Kasku jsme se ještě nedostali, takže pojďme. Kromě toho, že to místo je prostě pěkný, mají tam zajímavé výstavy, tak tam mají i zajímavé herničky pro děti. Co si budeme povídat? Někdy jsou prostě hrozný kýčovitý a tady je to takový kreativní. Což nám samozřejmě trošičku zkomplikuje situaci, protože není vůbec jednoduchý to dítě v plánu posunout dál. Nakonec se to ale podaří a jdeme si projít zahradu, která je prostě pěkná a cool. A jsem rád, že jsme nevynechali kavárnu, která je hrozně pěkná a má tenhle boží krásný kout, nebo jak to nazvat. Je to tady umělecký na každém kroku. Stála expozice tady je skvělá. Temnější věci mě rozbaví. No a teď na chvíli zapomenu, že mám s sebou dítě. A teď něco vážně pro tatínka. Nemusím vás přesvědčovat o tom, jestli máte navštívit nebo nenavštívit tohle místo. Jestli jste fanoušek a vidíte to, chcete tam. Já jsem tomhle jak malý dítě a miluju to. A to je vždycky. Ty vaše komiksy a vetřelci a sci-fi. No, vy zase máte reality show a ty vaše romantické filmy jsou někdy ještě větší sci-fi. Tady to prostě miluju. Dáša asi vidí, jak si to užívám, takže mě tam nechává a vlastně si hraje trochu taky. Nezapomeňte krátkými dávkami. Co tady všude, parchanti? A popojdeme jenom kousíček do zrcadlového bludiště, což může být taky horor. Vidět se víckrát, nevím, jestli by svět zvládnul víc Lukínu. A musím říct, že je to docela výzva se tady vymotat. Docela dostkrát, až trapně mockrát jsem narazil sám do sebe. Tak to radši trošku odlehčíme. Lego obchodem se můžete dostat do Lego muzea. Kdybyste v Lego muzeu byli unavený, můžete přespat v Lego hotelu. Kromě těch novejch, trendy a promakaných Lego edicí tady najdete i ty starý. Což je super, protože mě to vlastně připomnělo tu dobu, kdy se sem vlastně Lego dostalo. Jsem sakra starý. A do toho tam najdete i kutnohorský památky ve formě Lega. Kdyby vám přišlo až moc běžný se najíst v restauraci Havířská bouda, můžete se najíst v rozhledně. Nebo se říká na rozhledně, ze který je naprosto skvělý výhled. No a teď něco vyloženě pro pana panenku. Heroland, Heroland. Nejsem si jistý, rozhodně ne Heroland. No a tady to má jediný účel a ten to splňuje.
zabavit vaše dítě různýma aktivitama a způsobama. Což může znamenat návštěvu hradu, pirátské lodě, skákání, cákání vodou nebo krmení koziček. No, takže se vyblbnul a my teď můžeme do palírny, moštárny, restaurace, pivovaru a šumkárny. A co si budeme povídat, to by nás mohlo bavit. Agnes je taková farma, která vyrábí spoustu věcí a všechno si dělají tak nějak sami. Tak třeba pálenky, které dělají z vlastního ovoce a gin, který dělají z vlastního medu. Jo, jo, gin z medu, fakt, taky mě to docela překvapilo. Každopádně hodně poctivě ochutnávám. Mám pocit, že si dali za úkol, že Pražáka prostě sundají. Takže část té návštěvy mám upřímně trochu v mlze. Třeba tuhle část, kdy jsme navštívili místní rozhlednu. A jsme v místním pivovaru a šunkárně. Některý ty piva jsou zvláštní, některý netradiční, některý zase hodně tradiční, ale jsou všechny strašně dobře pitelný. Takže ještě větší mlha. Ale musím uznat, že mít k dispozici šunkárnu k ochutnávkám piva a pálenky je naprosto geniální. Takový to hrozně velký mňam, že by vám ukápla slzička. A asi není nic lepšího, když jste v náladě, než jít hladit koťátka. A ukázat miminu další zvěř. Když už byste si říkali, že je tady vážně všechno, tak tady máte kousíček Muzeum lidových krojů, který je upřímně zajímavější, než bych čekal. Obzvlášť, když se díváte na ty velký rozdíly a na ty detaily, to musela být taková piplačka tyhle věci udělat. I když nemusíte být mega fanoušci tradic a krojů, tak si myslím, že stojí za toto vidět. Dáme ještě pivo na cestu a jedeme na pivo. Do Malešova. Do tvrze Malešov už jsme se dřív podívali, ale jenom na chvíli. Teď tady dokonce přespíme, v glampingovém stanu. Tentokrát si tvrz projdeme přímo s majitelem, nebo spolumajitelem, nechci říct blbost. Každopádně je to dost milej a příjemný chlápek. Takže jsme v Malešově, tady v kempu, ve stanu a vlastně jsme ještě jako neměli úplně zkušenost s tím být v glampingovém stanu, já moc nemám rád ten pojem. A spalo se tady fakt dobře a nebyla tady zima, což je úplně jako super, v noci pršelo, což znamená, že se dal dejchat. Bylo to fajn, strašně dobře tady vařej, takže jsem se přežral úplně do nesmyslu a nebyl jsem schopný večer dělat vůbec nic, úplně jsem prostě odpad, jak jsem se přežral. Jo a pivo dobrý, točím to po ránu, takže teď tady moc lidí nevidíte, ale včera dožilo o dost víc. Byla tady taková uvolněná, až bych řekl, kolařská atmosféra. A když už mluvíme o kolech, je tady malý muzeum. A ať nemáte furt pocit, že jezdíme jenom po pivech, tak tohle je zámecký pivovar z Braslavice. A všechny vzorky poctivě ochutnány a musíme říct, že i poctivě vyrobeny. A ty názvy a ty etikety jsou boží. Asi by to chtěl ukončit taky nějak nepivně. Jdeme se dívat na krmení bílejch jelenů. A já jsem si myslel, že na tomhle místě to bude vrchol. Ale rozhodně není. Je to ukázka dravců a sov, což jsme si mysleli, že bude něco pro Matyho, ale ten to skoro celý prospal. Normálně se mi cvičení zvířat a ptáků moc nelíbí. Ale tyhle jsou ze záchranné stanice. A rozhodně mají možnost se proletět. Já musím uznat, že to bylo překvapivě dost zábavný. A ty ptáky se jenom nedíváte, lítají vám nad hlavou, sedají si na vás. Takže jsme dost spokojení. A určitě to byl jenom takovej hodně malý zlomek toho, co můžete na Kutnohorsku Kolínsku vidět.